Vítejte u 43. epizody nahrávek Ovčí babičky, vašeho 14-denního podcastu, kde souhlasíme s tím, že Harryho Pottera nebudeme posílat do prasinek, ale jsme v pohodě s tím, aby každý večer trénoval fanfrpál pouze pod dohledem učitelky tělocviku. Dnes nás čekají další 3 kapitoly Harryho Pottera a vězně z Azkabanu, konkrétně kapitoly 7, 8 a strategicky i 9. Samozřejmě tu na to nejsem sám, je tu se mnou Tereska. Ahoj! Jak se dneska máš? Výborně. A vždycky těžký, já vím, jak se máš. Jo. A zítra do práce. Jako aktualita, zítra nám hrozí orkán a možná se naučíme lítat konečně. Možná už se nikdy neuslyšíme. Ano. Kdo už se ozval, je Maruška? Dobrý večer, ráno a dobrou chuť, pokud právě obědváte. A ty právě obědváš? Já mám jenom jablíčka. Jablíčka. A. To jsme ochutnali z těch suchátek. Mňam, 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 mňam. Výborně. A dala bych si jablíčko. A naši sestavu doplňuje Barča. Ahoj lidi, všechny, zdravím. Ty jsi dneska měla takový turbulentní den. Já mám teď, jsem teď změnila práci, takže já mám turbulentní dny všechny úplně. A je to změna k lepšímu nebo změna k horšímu? Ale, a ty jsi letuška? Normálně ne. Normálně stala se ze mě učitelka, vůbec nechápu, proč jsem to udělala. Ale mám zítra prázdniny, takže... Hustý. Počkej, já učíš... Já učím angličtinu a občanku na základce. Já jsem chtěl říct češtinu, ale dobrý. Ne. A to můžeš, ne. Když nemáš vystudovaný pedagog? Nebo no já se teď dodělávám jako minimum pedagogický. To je super. Tak to je bomba. A jaké zatím dojmy? Hele, zatím jsem zapadla spíš mezi ty děcka, než mezi ty učitelky, ale... To snad se podá ještě asi. Já nevím, že budu poslouchat náš podcast. Ajaj, snad ne. Kdybys chtěla změnit jméno, tak můžu to projít. Ne, to je dobrý. OK. No, protože já mám spoustu otázek. Ty seš teďka ta učitelka, co nám přijde od pololetí a nikdo si není jistý, kdo to vlastně je zač, co? Jo, přesně, ale už mi jako řekli, že jsem fakt hustá, že jsem nejlepší učitelka, takže děcka má dobrý, no. Ale od kolegyň učitelek už jsem dostala vynadáno, že ty děti toho umí víc než mají, takže vlastně problém trochu. No tak máš se učit od nějakýho lupina, že jo, který už nás měl naučit všechno v tuhle chvíli. Učitelkama bude asi problém ještě. Jasně. Tak Barča může dávat nějaké jakoby komentáře v kapitole 9 na výukové metody. To je pravda. Jo, to je přesně jako můj styl. Jako z pedagogického úhlu, co by třeba udělala jinak a co třeba ten učitel udělal špatně. Ale začít? Teď jsem zrovna měla takovou zajímavou situaci, kdy mě přivolali do třídy, protože po sobě házeli drobečky. Což je jako hodně zajímavá taková situace, kdy tam jako stojíte před těma dětskama jako autorita a přitom jako vlastně nevíte, co máte dělat. Jo? Jako moje pedagogické metody bych tady asi úplně neanalyzovala radši. Protože sama furt jako nevím, co dělám. Jo? Ale to Snape taky neví, přijde. No to aspoň pouští hruzu, ne? Ne, pravda. Tak, pojďme se do toho rovnou pustit. Volodě se možná připojí v průběhu, takže zase budou nějaké potíže s cestováním časem tady. Každopádně kapitolu 7, Bubák ve skříni, můžeme hned začít. Bubák v přední skříni. Takže, kapitola 7 začíná tím, že Malfoy si neustále stěžuje na to, že je ještě pořád zraněný od toho, od té doby, kdy ho zranil. To byl Gryfon od Hagrida. Jo, Gryf. Samozřejmě to jenom filmuje, protože máme kouzla, že jo, takže ho všichni jako dokážou vyléčit, ale Malfoy si užívá tu pozornost. No a to hrozně štve Harryho a Rona. No a když přijde Malfoy do třídy a má pořád ještě zavázanou ruku, tak toho samozřejmě využije, stoupne si k Harrymu a Kronovi. No a začne panu učiteli Snapeovi říkat, že by potřeboval pomoct. No a ten, protože nesnáší Rona a Harryho, tak zapojí je, takže Ron mu musí nakrájet různé věci. Tak Ron to samozřejmě dělá schválně špatně, jenomže Malfoy si toho všimne, takže Snape jim to vymění, takže se všichni nesnáší ještě mnohem víc. Potom vlastně Malfoy ještě začne se kérovat do Harryho, že by být jim tak, že by jako pomstil se Siriusovi Blackovi, což nikdo nechápe. Nechají to být. A ještě vlastně jdou navštívit Hagrida, aby nebyl teda smutný. No jenom, že Hagrid je tak smutný, že už jej popilej dokonce, což jako je fakt nezvyklý. Ale když se Hagrid trošku probere a zjistí, že vlastně Harry se tam loudá sám po nocích, tak se hrozně naštve, ale Harry vlastně jako pořád neví jistě proč.
A tak si žijou dál. No a náhodou tak jako Hermiona začne. Hermiona se náhodou ztratí, když jdou spolu po chodbě. A pak se najednou zase tak jako náhodně objeví, což je takový trošku podezřelý, ale zatím nikdo netuší, jako proč se to děje. A navíc Hermiona si nese učebnice, které jako úplně nejsou, nekorespondují s tím rozvrhem, což je taky jako hodně podezřelý. Ale Hermiona to nikomu nechce říct. A přicházíme tedy k hlavní zápletce kapitoly, kdy profesor Lupin vymyslí takovou skvělou výukovou metodu, kdy se všichni stoupnou před skříň, ve které je bubák, což nikdo neví, jak vypadá. A všichni se mu mají postavit tím, že si ho představí nějak hrozně vtipně a ten bubák se v to promění, čímž oni se ho vlastně přestanou bát. No tak první je na řadě chudák Neville, který se teda hrozně bojí profesora Snape'a, a tak mu Lupin poradí, aby se ho představil v oblečení své babičky, což teda udělá, a všem to přijde hrozně vtipný. No a potom, když najednou má přijít na řadu Harry, tak Lupin si to najednou celý rozmyslí a řekne si, že teda jako Harry to hrát nebude. A tím, že se postaví před tu skříň, tak se najednou ukáže to, čeho se vlastně bojí Lupin, což je taková jako bílá koule, vlastně to měsíc, což nikdo v té třídě úplně nikdo jako nepochopí, co to je vlastně. A Harry, protože vlastně byl odsunut stranou, tak nestihne ani tam zjevit ten mozkomor, kterýho se vlastně bojí, protože Lupin asi měl teda strach, že se tam zjeví ten Voldemort. No a tím vlastně celá tato hra končí a všichni, co stáli ve frontě za Harrym, tak mají smůlu. A tím bych to asi ukončila. Tak jaká je tvoje analýza? Moje analýza je, že to jako měl Lupin fakt špatně zorganizovaný teda. Protože když už si to jako vymyslel, tak měl počítat s tím, jakože vlastně tam v té třídě je i Harry, že ho nechtěl, aby on si to jako zkusil, měl strach z toho, co se tam objeví, tak ho měl aspoň dát na konec té fronty, aby se teda dostalo na všechny ty ostatní, že? Protože takhle to vlastně ta hodina skončila fakt jako hodně brzo. To je pravda. To jako ta kapitola vypadá, že je to 10 minut nějakej. Tak jako třeba by mě zajímalo, čeho se bojí jako Hermiona a ostatní. A to pak zjistíš, ale v dalších dílech. V tomhle díle. V tomhle díle? A jo, v tomhle díle. Nebudu to spoilovat. Tak jo, má někdo ještě něco k téhle kapitole, co by třeba chtěl říct, Pavle? Ty určitě máš něco připravit, no a hned víš, co říct. Tak já to vezmu od začátku. Můžeme se jako střídat, že jsme řekli jedinou věc zatím. Každopádně, jak je tam ta linka v těch filmech, že Snape je jediný, kdo se kdy... Ne, Harry je jediný, komu se Snape kdy podívá do očí, protože jsou to jeho matčiny oči. A ten Harry se jako záměrně dělá, tak to je trošku i v téhle kapitole. Protože když Snape říká, Weasley, nakrajte Malfoyovi ty kořínky, tak ani nevzhlédne. A když říká Harrymu, aby mu oloupal ten svrklofík, tak se na něj podívá s nenávistí. Já miluji svrklofík. To je dobrý, no. A když mě je shrivel fig, takže vlastně doslovní překlad. Ty si pamatuješ, jak je to v češtině? To ano. Je hustý. Já jsem to četl tolikrát, že... Wow, no prostě. To je jedna, to taky četla tolikrát, pamatuju si. No a pak Rowlingová zase instantně nám připomíná, že Neville vlastně má strach se Snape'a těmito slovy, abychom se ho pamatovali do konce té kapitoly. To je dobrý. Moje oblíbené hlášky z téhle kapitoly jsou... pane profesore, Weasley mi z těch kořínků dělá guláš. Jo. A potom úplně na konci, kdy Hermiona říká, je milý to, že se na mě s tím bubákem nedostalo. A Ron řekne... A v co by se proměnil? V domácí úkol, ze kterého si dostala 9 bodů z 10? To je dobrý, no. A v co by se proměnil? Můžeme to spojnout? No na konci, když je zkouška z obrany proti černé magii, tak oni musí vlézt do truhly, kde je bubák. A Hermioně se bubák promění profesorku McGonagallovou, která říká, že propadla ze zkoušek, nebo něco takového. Jasně. Takže já to skoro trefil. Tak Barčo, zpátky k tobě s další analýzou. Ne, přišlo mi jako smutný třeba ten začátek, kde ten Hagrid je vlastně jako smutný a vlastně se to jako nějak nedořešilo úplně, takže ten Malfoy zase jako, že ten Malfoy mu fakt zavařil a že ten Hagrid odejde. Jsou tam, že ty všichni dobrý učitelé jsou tam vlastně tak jako pořád. Jenom na půl, no. Všichni dobrý učitelé jsou tam jako odstraňováni v těch bradavicích vlastně. Nějakým způsobem. A co vlastně jako Malfoy má konkrétně proti Hagridovi?
Je to kříženec. No já si myslím, že mu prostě vadí, jako se kamarádi s Harrym, no ale... Nebo jako, že to prostě lůza, nemá dost peněz. No tak samozřejmě, no. Kdokoliv bydlí v chatičce a žije takovým jako prostým životem, tak se mu Malfoy bude smát. Asi jo, no. Třeba i Lupinovi se smějou, protože má otrhaný sako, nebo otrhaný hábit a takový levný věci. No jo, to je pravda. A to je asi jenom Malfoy, jenom je prostě idiot hrozný. A protiva. V této kapitole. Vidíš. Mě mi tam vyskočila věta, že nikdy neměli praktickou hodinu obrany proti černé magii, což jako chápu s Lockhartem, nechápu to moc s Quirrellem, který jako zněl, že je profík docela, když dovede vždy trola prostě. On byl jako malý ještě na to, že jo. Jo, takhle, takže jim asi jo, no. Jako, když si vezmeš malýho prvňáčka a dáš ho do skříně s bubákem, tak nevím, no. Ale jako ono to zní jako, že nepoužívali kouzla vůbec na té hodině. Jako docela. Tak ty ses musel naučit nejdřív na kouzelných formulích, jak se správně mává s hůlkou, jak se drží hůlka a tak. Myslím, že v tom prváku nejdřív se musí naučit ty základy prostě čarování v jiných předmětech. A pak až budou podle mě dělat něco prakticky. A Quirrella hlavně, myslím, že byl hodně nesvůj celý ten rok. Takový strašně nervózní člověk. Takže nevím, jestli by si na to troufnul nějaký. Nevím, 21 letých fracků tam kontrolovat, aby mu náhodou nevypíchli oko. Pak taky, ta kapitola nám dá jako nejlepší kouzlo na světě, Vady Vasy, které dovede vystřelit žvíkačku z klíčové dírky. Jo no, co vlastně má dělat jako Vady Vasy? Já jsem si to googlil a jako nikde není canon source, ale na nějaké Harry Potter Wiki to interpretovali jako, že dá, to kouzlo dá rychlost v malému množství jako nějaký hmoty. Mhm. Čili, no, I guess, že to dává smysl, ale nic extra to není. Zajímavé kouzlo. Co mě tam ještě zaujalo, když se vlastně zamyslíš na těma kouzlama, jak tam Lupin říká, že vlastně nestačí tady jenom říct tu věc a bubák zmizí, že fakt se musí soustředit na něco, jak se rozesmát a tak. Tak když to jako porovnáš s kouzlem Imperius, který Harry prostě pak sedmice použije a okamžitě ovládá celého člověka, čili jako aktivita daleko komplexnější, tak je to takový docela nesrovnalý. No ne, to je srovnalý. Nám si, no. Protože Harry to fakt chtěl udělat, ale když se Harry pokoušel kástit Cruciatus na Bellatrix, tak mu to právě nefungovalo, protože to jakoby nemyslel doopravdy vážně a nechtěl to udělat. Podle mě jako je jedna věc se na to soustředit, je v té, snad v té sedmičce jako napsáno, že se na to nesoustředil, podle mě. No to, i když vlastně on byl schovaný pod tím pláštěm. Jo. Těžko říct. No ale já si myslím, že to jde spíš o ten úmysl, že jako nemůžeš prostě zakřičet kouzlo a přitom myslet na něco úplně jiného. A musíš mít jako opravdu v úmyslu, těžko říct. Nevím, asi jo, no. Pak tam máš, no. Pak tam máš Neville, který je schopný zbunglovat cokoliv. Takže asi jo, no. Asi potřebuješ mít něco. Ale Rowlingová nikdy úplně nejde do detailu, kromě toho soustředění. Tak, pak mě jako pobavil Ron, pro kterýho je případ jako největší legrace to, že vidí pavouka bez nohou. Legrace. No jako jak se nám říká, useká mu nohy, aby byl vtipnější, tak jakože mě by to nerozesmálo moc. Je to ještě horší nechutný. Možná skoro. No že jo. V tom filmu to asi vyřešili líp, no. Jo, s těma bruslema, rozhodně. Nejspíš jako napadla úplně přesně ta samá věc. Tak kdyby mu jako usekli nohy v tom filmu, to je prostě. To není jako, že by tam usekávali ruce lidem nebo tak. Pořád to bylo pro děti, tak to muselo být takový jako hezčí, hravější. Než usekám nohy. Jako ne, že mozkomoři by byly pro děti teda. Ale tak ty brusle jako dávají daleko větší smysl stejně. Vedle jako tvorů, co ti vysajou duši a vyvolávají v tobě děsný děs, je pravda, že to bylo děsně pro děti. Vlastně. Ale ty, ono to bylo dobře podaný, že jo? Ono tam ne, tak na to jsou metafory. Mozkomoři jsou metafora na depresi. Ti, že jo, vlkodlaci jsou metaforou na... To na AIDS. Jo. Voldemort je metaforou na víme všichni a tak dále. Takže vlastně ona to podávala takovým způsobem, aby to dítě v tu dobu pochopilo, co ten mozkomor udělá. A pak až když vyroste a dozví se třeba o depresích a o lidech v depresi, tak mu to hezky zapadne do sebe a on říká, aha, já vlastně ten koncept jako už chápu. A takhle je to prostě přístupnější, že je to nějaký jako bubák, co ti prostě vysává tvoje štěstí. No. Myslím, že to udělala dobře. Mně ještě přijde zajímavý, že ten bubák jako vlastně nemá vůbec žádnou podobu vlastní.
Přijde jako nepředstavitelný trošku. Jako neuchopitelný, jak on vypadá, když tam jako nikdo není u něj. Třeba vypadá jako to, čeho se nejvíc bojí ten bubák. Wow. To je hodně meta. Je to smích prostě, když není nikdo okolo. To zkusím vygooglit. To asi nenajdeš. Ok, je tady napsáno, že se předpokládá, jako nikdo to neví, ale předpokládá se, že vypadá jako černý blob. Tak jo. To je dobrý předpoklad. Já bych radši, aby byl růžovej, tak to budu předpokládat já. To je prostě divný. Ale víc lidí říká, že jedna stránka říká, že vypadá jako černý blob, ale většina stránek říká, že se to prostě neví. Op. Já budu klidně dál hledat, což se bavte. Tady někdo napsal, že je to dobrá jakoby narážka na Schrödingerovu kočku. A? Že vlastně, než otevřeš tu krabici, tak nevíš, jestli je ta kočka naživu nebo mrtvá. A tedy než otevřeš toho bubáka, tak vlastně nemůžeš nikdy říct, jak vypadá, protože... No, není to úplně dobrá paralela, ale někdo to tady psal na kvóře. Tam bylo to, že ta kočka je v obou stavech zároveň vlastně, v té alegorii, což ten bubák jako úplně není. No bubák jako je ve všech stavech zároveň. Může vypadat jako cokoliv. Jako cokoliv, co je bubák každého člověka na zemi. A až když se otevře, tak ten konkrétní stav, ale ty víš, jaký stav on vybere. Takže to vlastně nefunguje. Tak ono je to vlastně, jaký to dává smysl, že vždycky je nejblíž k nějakému člověku, když je někde zavřený. Tak to je můj nový headcanon, je prostě transformovaný v to rovnou, co má ten nejbližší člověk. Ať je kdekoliv. To se teda nesouhlasím. Mně se líbí černý blob. Chápu. To je teda blob. Moje otázka na vás. Představte si se v té situaci a v co se promění váš bubák. A jako, kdybyste tam byli jako děti, tak ne jako žádný dospělácký věci, jako že všichni umřem nebo tak. Já začnu. Můj bubák by se proměnil v přehradu. Já měl děsný strach z přehrad, protože kombinujou vejšku a děsný kvanta mlející se vody. Takže se protrhne, jo? Ne, prostě přehrada jako taková, jak to tam duní, je to prostě... To jsem nikdy nevěděla. No to byl můj nejhlubší strach taky. Jako takhle nějak divný. Když si představím, co by se jako měl proměnit bubák. A jel jsi někdy na lodi přes jez? No tak to je něco jiného, že jo? A to si jel, ale bylo to v pohodě? Jakože už si... Jo? Už si to, jo. Mě právě třeba děsí ty jezy, no, jak se tam víří ta voda, když přes to jedeš. Ale to není můj nejhorší strach. Tak povídej, nominovala ses. No já jsem si svůj nejhorší strach, který mám doteď, tak jsem si vyvinula, když mě bylo asi 12, tak nevím, jestli už je to moc pozdě, anebo je to moc... Těm dětem je 13 v té knižce, takže akorát. Ale já vám to teda neřeknu, protože já se totiž bojím, že kdyby to někdo věděl, tak mi to někdo udělá. Tožda. Prostě je to takový způsob, jak někoho mučit nebo zabít. A je to velmi... No prostě já na to nemůžu ani myslet. Takže taková vole. Představa, že prostě mi někdo dělá tuhle tu věc. A neřeknu vám, co to je, protože se bojím, že by to někdo použil proti mně, až mě někdo bude chtít prostě... prostě každopádně je to nějaký způsob mučení. No, spíš jako způsob zabití, ale takový jako pomalej. Okay. Či pomalu krmí rajčata. To bych asi přežila. No jo. No. Barčo, chceš se s námi podělit? Jako hodně malá jsem se jako bála much, teda. Jako když se moucha sedla na televizi, tak to bylo fakt trauma. Cože? Jsem byla fakt malá. Teď jak Maruška říkala s tím způsobem a mučení, tak jsem se jako vzpomněla, že jsem byla malá. A což jako platí i do dneška, že mám docela jako nepříjemný pocit, když procházím pod nějakou padací bránou třeba. Když jsem byla malá, tak jsem měla prostě strach, že mě to jako rozpůlí. Spadne zrovna, než tam budu. No. A dneska bych se asi bála pavouku, no. Mm-hmm. To už je jako nudný, no. Ach, pohodě, když to projde do novy. Pavouky spíš, že bych se jich bála, ale prostě se na ně nechci dívat. Přijde mi strašně odporný. By nepopsala úplně jako strach. Jasně, rozumím tě. Tak, to je teda všechno, co máme k 7. kapitole. Dobře, tak bude pokračovat kapitola 8, tu měl přečíst Volodě. Ten tu není, takže ji vezmu já. Takže kapitola 8 je útěk buclaté dámy. Ta v podstatě začíná tím, že ten Lupinovo stand s tím Snapem v oblečení Nevilleovo babičky se obrátil proti Nevilleovi a Snape ho ještě víc nenávidí než předtím, což teda jako potlesk Lupinovi. Kdo mu to vykecal, ty? Všichni, podle mě. Aha. Malfoy možná. Nebo ten tam byl?
Kým má obranu při černé magii? S nikým právě, tam je jenom těch 7 líz nebyl víru, mi vždycky přišlo. 8 teda jich je. No, Harry začíná nesnášet hodiny s Trelawneyovou, protože pořád nad ním brečí. Nikdo už nemá rád ani péči o kouzelné tvory, protože Hagrid ztratil elán a učí je krmit tlustočervy. Super. To je skvělý. Což teda jako Maruško Flubberworms? No. Je to jako podobný, co? Jo, jako šlo by to líp, no, ale tlustočervy jsou v pohodě. To mě netrápí. Dobře, no víš, co, prostě, tak já kdyby náhodou. Ty jako překlady jmen jsou prostě kapitola sama pro sebe. To nemusí odpovídat úplně přesně těm slovům, ze kterých se to skládá v originále, ale musí to jakoby v tobě vyvolat podobný dojem. Můžeš, tak jako, to asi funguje. Musíš si říct, jako, že je důležitý, aby tam bylo jako něco jako flab, protože flab je jako špek nebo tuk. Že můžeš říct, že má někdo flab na břiše. Takže a to, že tam není nějaký jako flabber, nějaký prostě třeba třesení toho, to, co mě to evokuje, jako třesení toho tuku, tak to už jako vedlejší. Prostě pokud tlustočerv na tebe působí podobným dojemem, tak jako za mě úplně v pohodě. Ale samozřejmě dobrá, každý překladatel má jinou překladatelskou teorii, takže někdo se mnou může nesouhlasit. Dobrá vsuvka. Vždycky se rádi dozvíme víc o tvé profesi. Harry má teda konečně něco, co ale může těšit, a to je, že konečně začínají Hufflepuffové tréninky. A začíná to samozřejmě Oliver Woodovo nadšeným monologem. Oliver Woodovo. Jako, já vím, já doufám, že to přejdeme. Kdy jakože jsou nejlepší tým v téhle blbej škole a máme 3 skvělí střelce, 2 neporazitelní odrážeče, chytače, který nám nikdy neprohrál zápas, což je jako super, proč tam jsou ty ostatní vlastně. A ty jsi taky docela dobrý, Olivere. No. Který nikdy neminul zlatou. Přesně tak. Ten kandidát to musí vyhrát, prostě je to jasný. A na nástěnce je vyvěšeno, že se tenhle víkend jde poprvé do prasinek. Což Harry teda zkusí, rozhodne se, jestli domluví s McGonagallovou, jestli ho tam nechá jít. A potom se stane první potyčka křivonožky s prašivkou, kdy se začíná děsně hádat s Hermionou Ron. A když jde teda na přeměňování, tak potkají Levanduli, která hrozně brečí. Protože teď je 16. října a její králíček, pak ještě je Binky, nevím, jak je to v češtině. Myslím si, že tam Binky. Jo, tak Binky. Super. Binky byl zabit liškou, což je jasně ta věc, kterou Trelawneyová předvídala. Hermiona s tím skepticky nesouhlasí, protože jak se toho Levandule mohla bát, jak mohla vědět, že jí zabije liška, jak mohla, teprve ani neumřel ten králíček dneska, umřel někdy dřív, takže všichni Hermionu nenávidějí, protože vnáší hlas logiky do toho. A Harry se teda jde zeptat profesorky McGonagallové, ona usoudí, že je daleko lepší, když tam vlastně nepůjde, jako všichni dospělí v této knižce. Hermiona se teda tváří, jako že je to nejlepší, co se mohlo stát, on je strašně naštvaný, jak to tak dělá, a slíbí Harrymu, že mu všechno přinesou z prasinek, což ale ho jako mu náladu nespraví. Navíc Percy se mu snaží říct, že je to vlastně úplně celá kravina, přitom vyjmenuje všechny ty věci, které by tam Harry rád viděl. A Harry pak teda stráví Halloween tím, že ona před odmítne pozvání Colina Creevyho, aby si sednul s jeho spolužákama, protože je na ně moc cool. Pak vyrazí na chodbu, kde ho potká Filch, který se jako diví, proč není v prasinkách a strašně mu zase vyhrožuje. Tak Harry někde bloumá a potká ho Lupin a s tím se teda pobaví o tom, proč vlastně Harry mu nebylo dovoleno použít kletbu Ridiculous. Jo, a Lupin mu tady řekne teda, že se bál toho, že se objeví Voldemort, což by způsobilo obrovskou paniku v té třídě, protože každý ví, jak vypadá Voldemort. Já teda nevím, jak tady vypadá Voldemort. No právě. Dobrý, pokračuj. A Lupin Harryho pochválí, že vlastně Harryho pak napadli Moskomoři, který by se objevili, a pochválí ho za to, že se nejvíc bojí samotného strachu, což je strašně hluboký, ale trochu jako divný. To je dost divný. Protože by se tam objevil strach, že jo, kdyby to tak doopravdy bylo. Ale jasně, Lupin se snaží Harryho podpořit, protože je to jako přenesená třetí rodičovská figura, postava, osoba. No a staví se za nima i Snape, což je vždycky jako potěšující. Snape Harry Lupinovi přinese pohár něčeho, Lupin to jako, že to vypije. Snape mu říká, že to má vypít co nejdřív. Harry okamžitě prostě alarmuje, je strašně panikaří, protože Snape se určitě Lupina snaží otrávit. To je jediný možný vysvětlení. Takže Lupin jako velice nenápadně varuje, že Snape by udělal cokoliv, aby dostal to místo, prostě a Lupin jako chill. A když to Harry řekne Ronovi, tak on s ním samozřejmě souhlasí, že by došlo k otravě. Hermiona konečně rozumně poznamená, že proč by to doprčit Snape dělal před svědkem. Tak tam to teda jako konečně zmizí. To je ta diskuzní linka. Harry mu teda přinesli tunu sladkostí, za což je teda nadšenej.
Poštovní úřad v Prasinkách má 200 sov, které mají, jsou nějak barevně odlišené a každé je na jinou vzdálenost, což je jako super. A pak teda vyrazí na tu halloweenskou hostinu, všichni se zase strašně nacpou. A pak, když se vrací do té nebelvířské společenské místnosti, tak zjistí, že buslatá dáma není na svém místě, její portrét je rozdrásaný a je tam akorát protiva, který se strašně směje, protože buslatou dámu podrapal Sirius Black. Který se teda dostal do školy. A je to velké, ano Maruško, to jsou slova, která přesně vystihují ten konec. No, vaše postřehy, Marčo? Mě by zajímalo, proč oni potřebovali vlastně to povolení do těch prasinek, to mi přijde jako zbytečná buzerace, že tam vlastně jako nemají nic, je to proto? Co by je nějak ohrožovalo, nebo jako proč by tam nesměli chodit. Tak proč mají být zavřený jako ve škole pořád, že jo? Stejně tak jako když se chodilo ve škole na výlet, tak vždycky jsi musela, dokud ti není 18, v tomhle případě 17, tak donést potvrzený papírek o rodičů, že se můžeš zúčastnit toho to a toho jako, výletu. To přijde, no, ale i tady to bude jako jiný. Jako když jdeš po škole, jako kdyby po škole si nesměl prostě zajít do obchodu něco koupit. No, ale oni jsou, jako oni jsou ta škola vlastně, když ty studenty si vezme na začátku roku, tak za ně prostě přebírá zodpovědnost. A jakmile ti studenti jdou pryč ze školních pozemků, tak ta škola je nemá jak hlídat, takže ti rodiče musí podepsat vlastně, že oficiálně přebírají zodpovědnost za to, že nebo za to, co se těm dětem stane v té vesnici. Protože ta škola dva kontraargumenty. No. Pak ti v 11 pošlou na noc do zapovězeného lesa, kde ti věci můžou jako na reál zabít. No, to je na ale nikdo žádný povolení nechce. No to teda rozhodně nebyly na školních pozemcích, když tam už bylo teritorium kentaurů. Ale ten les je na přece školních pozemcích, ne? No. Kus toho lesa, ne, celý ten les jako nepatří bradavicím a bradavice to ví, že tam jsou nějaký kentauři. No, a tak to neznamená, ne? Že ten les nemůže být podle mě na školních pozemcích, jako minimálně jeho část. Ale teď, já to bych ti kecala. Ok. No jakože oni měli být jenom v té části, o kterou se staral Hagrid. Vlastně, a Hagrid se staral jenom o část, která patří k bradavicím, že jo. Takže jako já si nemyslím, že tam je něco, co by na tom nesedělo. No ok, asi dobře, no. Druhý point. Ve druhém roce najednou prostě začínají skamět studenti, je pravděpodobně, že někdo z nich umře. Poslal někdo papírek na podepsání? Ne. To je tam prostě všechny hezky necháme. Protože nač riskovat. Že ale protože oni do toho lesa šli pod dohledem učitele, že jo? A do prasinek ne, tak to je ten rozdíl. No, tak to prostě. Asi, to je, máš pravdu, dobře. Tak jo, asi jo. No, mně to přijde naprosto pochopitelný, no. Jako a přesvědčili jsme Barču? Ne, jako z pohledu učitele ano, jako samozřejmě nechci mít za ně zodpovědnost, ale jako kdybych byla to dítě, tak asi by mi to jako štvalo být zavřený pořád jenom v tom areálu té školy, prostě. Já si myslím, že tam měli nějaký hlídáček, jakože když někdo opouštěl ten pozemek té školy, že to něco udělalo a z toho pozemku se nedalo přemístěvat. Ale takhle, když někdo odešel mimo ten pozemek, tak v těch prasinkách už se mohli přemístit nebo nějak odsadí strhnout. Takže to mohl být ten problém, že prostě nechtěli, aby se jim to dítě ztratilo. Tak tam hlavně mohli udělat cokoliv, že tam byl přístup prostě k alkoholu, jo. Byl tam jo, no byl no. No. Což byl ležák, není alkohol, opakuji znova. No a co? Byl tam přístup k alkoholu. Já neříkám, to bylo, že to byl maslový ležák. Maslový ležák není alkohol, já si ho vždycky představuji jako bombardino, to je prostě už těžký. To je proto, že na střídky to tak funguje a ve filmech to vypadá jako pivo, ale prostě alkohol to nemá být. Hmm. Nebo hodně slabý. Ale jako čím se inspirovala? Inspirovala no, jasně, se bombardínem. No, já nevím, určitě. To bombardino, jestli to vykuklím. Bombardino. To je daleko lepší, než kdybychom se ho řekli v tomhle nahrávaném podcastu jako hlasem. No tak je to takový, já nevím, je to trošku něco jako vajíčko. Jak mi přijde, je to takový žlutý a jak prostě dává, je to hodně, se to pije na lyžování. A je to úplně strašně dobrý a nahoře se na to dává šlehačka a prostě něčím se to posype. A je to úplně takový, je to horký taky, že jo? Takže úplně ten masový ležák, prostě mi k tomu strašně seděl. Proč je to má takovou žlutou barvu, jakoby? Prostě. Tak prostě. Bombardino jsem nikdy neměla, my na horách vždycky pijem Aperol Spritz. Venku, na lehátka. My na horách pijem vodu. No, no protože ale to nejsme na těch, jo, není tam sníh. To je pravda. No. Jo, to s tím strachem, jak
proč ho chválí za něco, co jako Harry ani nemohl ovlivnit, to bylo fakt divné. A s tím Voldemortem celkově to bylo divno. No tak asi je to tím, jak chceš být populární učitel, že jo, Barčo, tak je chválíš za blbosti. Jo, tak když ten Lupin to přece jako věděl, co se stane, no, tak to přijde od něj jako trošku povrchní, jako chválit Harryho za něco, co, do čeho jsem ho jako vlastně navez, už jako ani jsem mu nedal příležitost v podstatě. Takový divný. No tak se možná jako snaží znít, jak je prostě jako chytrý, strašně a plácá no, se po zádech. A tak prostě snaží se Rowlingová asi tím říct, že když máš nějaký strach, že si mu máš postavit přímo. Mně se totiž trošku nelíbilo, jak když se Harry a Ron vrátili, teda Ron a Hermiona vrátili z prasinek, tak mu jako donesli všechny ty ochutnávky a Harry se tak jako... A tvářili se, jako by prožili nejlepší den svého života a Harry tak zdvořile řekl, a to je u vás hezké, jaké je to v prasinkách. A oni mu pak podle všeho třeba 6 hodin vykládali, co všechno tam viděli. A byl tam úplně nejlepší horký máslový ležák. A viděli jsme lidožravého obra. A bla, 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 bla. A mohli být trošku ohleduplnější a říct mu třeba, jo, no, nebylo to zas tak dobrý. Aby mu to nebylo tolik líto. Jenže ale asi chtěli být zase trošku výjimečný oni dva oproti Harrymu. To je možný. Ale myslím, že jak jsou 13-letý děti ještě byly nabití prostě cukrem z ochutnávky fondánu a všech těch dobrůtek, tak si to prostě neuvědomili, no. Že by měli ho, trošku Harryho šetřit. Jako je pravda, že Harry taky jako nedělá žádnou jako show z toho, že byl prostě v tajemný komnatě, taky jako no, v pohodě, jako normálka. Tak on vypráví prostě, jak to bylo fakt jako mega hustý, no. Tak asi to nebylo úplně mega hustý. No, asi tak, no. A jako mohl by, že jo? Jo, no, tak on to, no. Já si myslím, že on z toho má docela trauma, no. Je zvláštní, že se vždycky z toho tak dostane, v pohodě z toho oklepe a pokud se asi s Brumbálem a vůbec nemá třeba noční můry, jak ho honí nějaký obrovský had a tak. V pohodě. Normální úterý v Pradavicích. Jako vždycky zaujal ten králíček tý Levandule. To je z toho jako pochopíme, že byl nějaký mláďátko. Mm-hmm. A že ho tam nechala prostě svojí rodině a nechá ta rodina nechá ho sežrat liškou prostě. Proč si ho nevzala sebou? Já tomu nerozumím. Chudák malej. Králíka si nesmíš brát. Můžeš si brát sovu, kočku, žábu, krysu. Ale nikdo neříkal nic o králíkovi. Jo, dobře, je tam slova kočka žába, takže i ta krysa není povolená. Aha. BTV. Ano, to už je porušený rovnou v té jednice ve vlaku. A Ginny pak má trpaslenku. Ano. Arnold. Ano. Zajímavé. Já nevím. Asi to je jako kdyby měla psa. Co si tam taky nevezme. Asi jo, no, ale... jako a proč by se tam jako neuzí psa, že jo? Takže no. Psa musíš dvakrát denně, třikrát denně venčit a oni po určitý hodině prostě nemůžou. Prostě by bydlel venku, ty sovy taky jsou jako ve věži, no. Ne, každý pes si zvyklý bydlet venku. To by muselo mít jako, záleží na plamenu, někteří psi třeba nezvládnou být sami. A když by ten žák musel chodit na hodiny, tak by ten pes možná jako tím tak trpěl. To bylo jako individuální, no. To by musel být prostě, no prostě je to jednodušší, tam ty psi nepojuchtět podle mě. Kočky jsou daleko samostatnější, ty se vykadějí do toho, že jo? Do, jak se to jmenuje? Kočkolit. Do záchodku, takže ty jsou v pohodě. Další kapitola je devátá kapitola. Devátá kapitola se jmenuje Chmurná prohra. Takže potom, co vlastně ty děti objeví, že někdo zaútočil na Buclatou dámu, roztrhal jí ten obraz, tak profesor Brumbál rozhodne po tom, co vlastně ta Buclatá dáma řekla, že jí to udělal Sirius Black, tak se profesor Brumbál rozhodne, že všechny děti evakuuje z jejich ložnic, z jejich společenských místností. Nejdříve pošle nebelvířské děcka do velké síně a za pár minut se tam k ním připojí i všechny ostatní. A rozhodne se, že i s ostatními učiteli prohledá hrad, jestli nejde toho Siriusa Blacka, a pak vyčaruje spoustu spacích pytlů a všechny ty děti musí přespat v té velké síni. Ron, Harry a Hermiona si odtáhnou spacáky do kouta a baví se tam o tom, co se asi mohlo stát. Někdo tam nadhodí, jak se asi Sirius Black dostal dovnitř, jestli se tam přemístil nebo tam přiletěl. Hermiona se hned naštve, že je jediná, kdo si dal tu práci a přečetl dějiny Bradavické školy. Vysvětlím, že se tam někdo přemístit nemůže, takže taková hezká expozice.
pak se zhasne. Potom Harry přeslechne nebo poslouchá nějaký rozhovor, který probíhá mezi Brumbálem a Primusem Persiem Weasleym a zjistí se, že Blacka v hradu nenašli. Místo buclaté dámy, která odmítla ho pustit dovnitř bez hesla, tak proto na ní Sirius zaútočil, Sirius Black, tak místo něj tam dají jiný portrét a pak se Percy ptá, jestli, nebo Snape se vlastně ptá, Snape je tam taky, to jsem zapomněla, se ptá Brumbála, jestli má nějakou teorii ohledně toho, jak se Sirius Black dostal dovnitř a on řekne, že jich má spoustu, ale každá je nepravděpodobná. Potom další den pověsí teda místo buclaté dámy Sira Cadogana, což je takový ten rytíř na koni a všichni se na něj stěžujou, protože je strašně těžký se s ním dostat do společenské místnosti, protože dvakrát za den mění heslo a všichni vyzývá na souboj a tak. A potom, co dojde k tomu útoku, tak všichni učitelé začnou Harryho hrozně hlídat. Percy, který podle Harryho názoru si řídil pokyny paní Weasleyové, tak Harryho sleduje na každém kroku. A nakonec to vyvrcholí tím, že profesorka McGonagallová si ho pozve k sobě do kabinetu a velmi truchlivě se mu chystá něco říct a říká, už vám to nemůžu tajit. Potré Sirius Black. A Harry tak jako otráveně přeruší a říká, ano, já vím, on jde po mně. Profesorka McGonagallová mu chce zakázat hrát fanfrpál a on řekne, ale ne, my hrajeme v tom první zápas. A ona se pak zamyslí a nad tím, jak vlastně moc chce, aby Neblevír konečně vyhrál fanfrbálový pohár, tak mu to teda dovolí, jak už Pavel předesílal, s tím, no, že teda řekne, že tam bude hlídat paní Hučová a tím se to prostě vyřeší. Pak Malfoy simulant dál tvrdí, že ho strašně bolí ruka a jelikož je chytač zmiozelského týmu, tak zmiozel si vydupé, že s Neblevírem nebudou hrát oni, bude s nima hrát Mrzimor a samozřejmě zmiozel nechce hrát, protože už několik dní je strašný vítr a je očkové počasí a nechtějí hrát v těchto podmínkách. Takže nakonec, teď se poprvé podle mě seznámíme, no je tam první zmínka o Cedricovi Diggorym. Holky se začnou hned hrozně hihňat, že je takový ten vysoký, silný a tichý kluk. A celý nebelvírský tým si řekne, že musí prostě vyhrát. Pak mají hodinu obrany proti černé magii. A tam k jejich překvapení sedí Snape, který jim řekne, že Lupinové je špatně a donutí je nalistovat se daleko dopředu do učebnice k něčemu, co ještě vůbec neprobírali, na stranu 394 a chce, aby se učili o vlkodlacích a strašně se sjíždí Hermionu, která všechno ví a on jim říká, jak to, že to nikdo z vás neví a nakonec jim zadá hrozně dlouhý domácí úkol. Ta kapitola končí tím, že jdou na ten fanfrpálový zápas. Takže se převláknou do hábitů a hrajou, jenže je tam taková mlha, takový déšť, padá strašně hustě a Harry vůbec nevidí, kdo je v jeho týmu a kdo není v jeho týmu a všichni vidí jenom takové šmouhy, všude je bláto, pak vedou o 50 bodů a pak najednou Harry uvidí Zlatonku a letí k ní, letí. Za ním letí Cedric Diggory a oni se předhání, kdo tu Zlatonku chytí a najednou vidí černého psa a pak tam najednou vstoupá spousta mozkomorů a Harry slyší hlas své matky. Harryho ne, prosím, Harryho ne. A má takovou tu svou halucinaci toho, jak jeho rodiče umřeli a úplně ho to omámí a on spadne z koštěte a ztratí vědomí. Pak se probudí na ošetřovně a spoluhráči mu řeknou, co se stalo, že Zlatonku chytil Diggory, který si nevšiml, že Harry spadl a že teda prohráli, ale ještě to není konec, protože ještě je možnost, jak by mohli pohár vyhrát a končí to úplně tím, že se Harry ptá, co se stalo s jeho koštětem, jestli ho někdo sebral a Ron s Hermionou mu řeknou, že bohužel jeho koště nalétlo do prvy mlátičky a je úplně na třísky. A on je z toho trošku smutný. Trošku? Trošku hodně. A to je vše. Ona nápověda je v názvu, že jo? Ta kapitola v angličtině jmenuje Grim Defeat a Smrtonož v angličtině taky Grim. Takže úplně je to jako na více úrovních. Grim je Smrtonož? Ano. To je hustý. Ale tady to bohužel teda nebylo. Kdyby to byla třeba smrtonosná prohra, to by asi nebylo úplně dobrý. Vlastně, když do toho rovnou skočím, tak jako ten název té kapitoly ti spojluje, co se tam stane. Mm-hmm. Na férovku. No, to je v originále, no. No právě, ale jako proč?
Asi to chápu, že jako prostě předestírá už na začátku té kapitoly, že to jako bude špatný prostě. A tak jako to je stejné, jako když je v dvojice ten nějaký vstup do tajemné komnaty, nebo tajemná komnata, ne? Tak jakoby já jsem, že si tam taky dostanou. No a taky, no to je pravda, no. Ale zase ta knížka už se jmenuje Tajemná komnata, tady tato knížka se nemenuje Harry Potter a prohra v prvním utkání proti Hrzimoru. Ale jako chápu, no, je to pravda, že když do toho read in, tak to je spoiler jak blázen. Ale většinou, když se dostaneš tý kapitole, kde je vstup do tajemné komnaty, tak už víš, že tam směřuje. A tím, co tady nevíš, jestli vyhrajou nebo ne. I když samozřejmě taky to směřuje k tomu. Ty otázka, ten rok už musí vyhrát, prostě nemůžeme nic ztratit, tak prohrajeme samozřejmě poprvé. Aby to bylo napínák. Ale já třeba si nikdy jako název kapitol moc nečtu. Takže většinou jakoby vidím ten název a tak jako to přelítnu očima a čtu a vůbec nevím. Za pár stránek. Jaký byl název kapitoly? To je užitečný skill. No spíš já jsem jako byla takový rychlo čtenář, když jsem četla něco poprvé, tak jsem to přečetla co nejrychleji. Jsem prostě chtěla vědět, co se stane. A až pak při dalších čteních jsem si to přečetla všechno. Tak jo, nějaké postřehy? Barča dlouho nemluvila. Jo, mě by zajímalo, co se ten jako Sirius, proč se chtěl dostat ten Sirius do společenské místnosti Nebelvíru? To jako čekal, že se tam stane, až tam vejde mezi ty děti a řekne čau, já jsem Sirius, ale vůbec nejsem ten masový vrah, jenom jsem vám to přišel říct, nebo... No on, jako... on věděl, že tam nejsou, protože oni byli na té večeři, k večeru všech, ke svátku všech svatých. A proto tam no tak šel, proč tam teda jako chodil vlastně. No ne, počkej, já jsem myslela, že on chtěl zabít toho, tu Krysu, ne? Se s ním pomohl, vlastně akorát zvýšil pozornost všech těch mozkomorů kolem. No ne, že jo, tak on předpokládal, že to... Tohle je ten den, když všichni budou na hostě, když se zůstane nahoře, tak sám dostane. Kdyby se tam dostal, tak jako mohl tam narazit na někoho dalšího, že jo? No je pravda. Ale tak on by je nezabil, že on by je omráčil, nebo tak uspal prostě. Byl takový neprozřetelný od něj. Podle mě to byl dobrý plán. Ale je pravda, že Sirius je neprozřetelná postava obecně, že jo? On je prostě... Já chci být v té akci prostě, chci udělat věci, jsem Nebelvír. Tohle je Nebelvírský plán. To je pravda. Jo, to je fakt, je takovej trochu Harryho styl, no. Prostě. Kdyby to byl zmiozelský plán, tak si nahoru na počká u chroptící chyše, když je tam sám s Hermionou, vůbec omráčí a zabije Krysu. A má to. No. Dobře, tak když se chci jako prezentovat, jakože jsem hodnej, tak prostě nejdu zničit obraz, jakože na silničky se tam snažím dostat. Prostě nevím, to bylo mi... Přijde jakože ten Sirius se zbytečně jako ubližuje, když vlastně chce všem dokázat, že nic neudělal. No on je právě zaslepený tou pomstou, že jo? On potřebuje zabít toho Pettigrewa, protože ten mu zničil život. Jakoby on to bere tak, že jakmile najde Petera Pettigrewa a pomstí se mu a pak všichni mu najednou uvěří, že jako to neudělal, tak pak je to všechno jako očistí už ty prostředky, kterýma toho dosáhl. Jako cíl světí prostředky, účel. No tak prostě najde říct Brumbálovi, proč se jako snaží vloupat do Nebelvíru. No, fér. No mohl napsat aspoň dopis, no, jako to si budeme povídat. Pravda. Každopádně no, je to tak. Máte pravdu. Tady vlastně logisticky s tím fanfrpálem. On vlastně tam říkají v jednu chvíli, že když to bude takhle pokračovat, tak budou hrát do noci. Musím se začít říkat, jak by to jako fungovalo, jestli by jim začali svítit prostě, jak najdeš zlatonku v noci. Nebo jestli to je prostě tak, že tam lítáš na zdar Bůh a prostě čekáš, že bude zase denní světlo. A do té doby se snaží nastřílet co nejvíc gólů. To by podle mě bylo docela zajímavý. Bohužel to nikdy nevidíme, protože Harry a Cedric jsou moc dobrý. Jako jo, no. Děkuju. Já si myslím, že to trvalo ne někdy i jako na tom mistrovství, že to někdy trvalo třeba týden nebo dva týdny, že to bylo něco takového fakt dlouhého. Ty prostě by jim svítili, no. To si asi nemyslím si, že v kouzelnickém světě je problém něco jako rozsvítit jim na to, aby viděli. Rozhodně není problém nechat hrát v Hurikánu. Nebo s mozkomarama. Přesně. A případně, kdyby se táhnul do školního týdne. Se jako by tam prostě lítali ty chudáci a děti se učili normálně ve škole. Tak nějaký nejdelší fanfrpálový zápas trval 4 roky, ne? Nebo 4 měsíce? No, roky ne. Týdny třeba, měsíce. To the Google machine. 3 měsíce. Ok. Jo, tady srandovní, co jsem chtěla říct, srandovní, jak je tam zase vidět ta osobnost toho Olivera Wooda. Jak prostě je strašně nadšený pro ten fanfrpál. A oni říkají, prostě musíme vyhrát, chápete? Musíme. A Fred a George... My, Fred a George vždycky uklidňují, ano, Olivere, my to chápeme. A pak je tam vlastně napsaný, že když se Harry připravuje na ten zápas proti Cedricovi, tak Oliver s ním všude chodí po chodbách
A vždycky mu říká typy, že jako, Digory má hodně rychlou kličku, měl by skoro měl ležet velkým obloukem a pořád do něj prostě něco hustí. No a tohle starada mi přišla jako úplná kravina, protože proč mi potřeba letět kolem Digoryho, v jakém momentě? Nevím. No tak jako ona se snažila něco vymyslet. No to je pravda, tam není co vymyslet právě. Ještě jako do něj hustí prostě každou přestávku, co bylo za typy prostě. Nevím. Switch na Digoryho světlem prostě ze svých hodinek, ať je oslněnej. To což vlastně jako by mohlo fungovat, no. Posvětání pak s tou zlatankou. Ale pravda, že ta dynamika s tím Oliverem je super. Mně se tady líbilo s tím Cedricem, který teda začne být relevantní v té čtyřce až, ale tady už ho jako máme představení ho, i když v té kapitole jako nikdy ho nevidíme, nikdy nic neřekne, no to prostě si poletuje. Mm. Tak pak slyšíme, že on chtěl odvolat výsledek toho zápasu, když viděl, co se Harryho stalo a prostě je okamžitě jako sympatický, prostě OK. Chápu, že ho nesnášíte, ale tenhle týpek je docela cool, děcka. A pak to vede k tomu, že kde je Oliver? No, je ve sprchách, myslím, že se snaží utopit. Prostě podba. No, ale já jsem teda četla nějaký jako PDF-ko někde, nějaký veřejně přístupný. A nevím, jestli je to nějaký amatérský překlad, ale ten překlad je teda strašný. Co čtu? Tak já to musím nějak pak porovnat s překladem Pavla Metka, protože úplně jsem to četla a úplně mě napadaly každou třetí věci, co bych tam přeformulovala. Hmm. Jakože co neodpovídají českýmu členění věty a kde je očividná interference z angličtiny a tak. Dej příklad. No třeba Harry zlatonku nikdy neminul. Hmm. To je očividný jako interference. Interferenční překlad slova jako he never missed. Ale v češtině neřekneš, on tu zlatonku nikdy neminul. To bych prostě... Co řekneš? No, musíš to vymyslet jinak. Musí tam být třeba... Harry mu se ještě nestalo, že by zlatonku nechytil. A to už je přirozený. Jenomže co je to za blbost? Tak přeložil. Harry minul zlatonku. Je to prostě... To, kdybych napsala do úkolu, když jsem studovala, tak mě to učitelka za červení. A napíše interference a řekne nauč se česky. Chápeš? A častokrát, ale možná je to amatérský překlad. Já nebudu špinit Metkovi, takže možná to není jejich překlad. To představ si, aby se to Medek nějaký poslechnul prostě. Jak to je ten polová. Tak jeden z Metků bohužel zemřel nedávno. No. Takže vlastně já si jenom nechci říct špatně, kdo z nich umřel. Pavel Medek. Pavel Medek umřel. Takže ten se překládal trojku. No. Vladimír Medek, který je pořád naživ. To je hustý, jak to má Vladimíra a Pavla v podcastu a jsou to i ty překladatele. Náhoda? To nemůže být náhoda. Přesně. Ostatní jsou holky tady. Jaký je tvoje příjmení? Počkej, co je to v J.K. Rowlingová? Kathleen. No tak to je kačka, no tak jo, všechno se tady to spojuje. Jaký jsou ty jména, kterým je to věnovaný? Joe. Teresa. Jill, Ain, Godmothers of Swing, no to je teda věnování. No. Jo, ona nepíše dobře, ty věnování mi přijde. Tak jak se, to se dá napsat špatně věnování? No jako to je na ní, ne? Neosobně. No je to je na ní, no, ale prostě je přijde to jako mi... umělecky, no, prostě, že tam jsou pár řádek na začátku. No. Přijde mi takový, no, měla bych si moci dát nějaký věnování. Tak třeba. Je to fér, no. No já všechny knižky, co jsem překládala, tak věnování má třeba jako dvě slova, nebo maximálně dva kratoučký řádky. No tak to děláš blbě. Ale to nejsou moje věnování. Jo, takhle. To víme, ale jinak jako Pavel myslel, že bys měla tu knížku věnovat vždycky jemu minimálně, ano. Jo? To jako... já tam nemůžu nic napsat svýho. Já vím. Nevím, můžeš si... to přeložit kreativně. Ano. Aby první písmena každého slova dávali P a V, L třeba. Pro Anetu velmi elegantní lásku. Super, tak to tam čekám příště. No. Teda na její knížku věnovanou Anetě nějaký. Originále, to asi nemůžeme narušovat. Tak jo, tím pádem jsme skončili analýzu těchto tří kapitol. Já vám moc děkuji za pozornost a to je, jsme jste tu s námi byli dneska. Se mnou, přesně. No a teď se teda můžeme podívat na to, co jsme tak nějak četli v poslední době. Kdybyste chtěli zmínit. Já jsem v poslední době nic moc nečetla, tak právě. No, já totiž nemám moc čas číst. Já většinou čtu ty knížky, co překládám, které musím přečíst, nebo jako volím si to tak, že přečtu třeba několikrát, abych to všechno jako postihla a pak ji překládám a pak ji po sobě čtu ještě třeba dvakrát, takže to mě tak zabere hodně času.
hodně času na čtení, ale měla bych víc číst. Pak mi někdo doporučí nějakou dobrou knížku. OK. Já se většinou pak... Doporučte Maruška někdo něco teď. Já se většinou pak dívám na seriály, protože už nechci nic číst. Protože jsem četla celý den, že? Chápu. Vy jsi zničila čtení to, že tím pracuješ. No, mě to baví. Jenom prostě to nechci dělat jako pořád, že jo? Chápu. Tak, Terko, máš pro nás něco? Já čtu furt to samý, teda dočetla jsem to už. Jmenuje se to Skleněný trůn a moc se mi to líbilo. Já, to si říkala. A je to takový docela lehký čtení, jakože není to nějak extrémně brutální nebo tak, dá se u toho odpočinout, si myslím. Jo. Tak to doporučuji, jenom prostě záleží, co člověk od té knížky chce, no. Když nechce moc vztahy, tak to nedoporučuji, je to hodně o vztazích. Je to z ženskýho, autorka je žena, je to hodně, myslím si, že je to hodně znát, když to čtete. Jakože nějaký věci úplně si říkám, tyjo, to prostě, jakože tak se někdy taky cítím, jak to, že jako, to je úplně super. To jako není moc v knížkách, no, od mužů, někdy jo, ale to je fakt výjimečný. No, Barčo? Já teď taky nemám zase tak moc času na čtení, ale poslední, co jsem četla, tak to byla Katyně, jestli jste nečetli někdo, protože taková klasika česká. To byla taková blbost. Kupili tu času, který jsem u toho strávila. Katyně byla blbost? Ajaj. Ne, to fakt nebavil. Přibližte nám to, prosím. Je to vlastně o takový mladý holčině, která jde na střední školu a na žádnou školu ji nevezmou, takže na základě nějakých jejich vlastností ji vyberou do nově vzniklé školy pro katy, kde ona se učí prostě tomu katovskému řemeslu. Takže ona celou dobu vlastně jako vůbec nic neříká. Ona fakt za celou knížku vůbec nepromluví a vlastně dělá pořád to, co jí jako řekne někdo jiný. A protože je pěkná, tak jako hlavní starostí všech těch okolo je, jak by jí dostali do postele. Ale mě to fakt jako vůbec nezaujalo. Ha, kdo je autor? Ka? Pavel Kohout. Aha, takže chlap. Ne, jako je to klasika, takže asi tam nějaký smysl hlubší je, jako někdo to chválí a mě to fakt nezaujalo. Škoda. No, koncept zní jako velice bizarně, co si budeme povídat. Je to zvláštní hodně, no. Tam okolo hlavní hrdina, který vlastně celou dobu vůbec nepromluví. Zajímavý koncept. A je to dlouhý? Jo, je to docela dlouhý, no. Zajímavý. Tak to si dá někdo challenge. To většinou nefunguje. Já nevím, třeba jako někoho, nevím, možná špatná doba na to, ale pak některý jako scény je takový dost nechutný tím, jak se tam učí to katovský řemeslo, no. Aj ta krajta. Takže... To není tak... Ne, jestli to někdo čet někdo z vás, tak ne. Třeba tam máte jiný názor. Strašně to. Dávno, už to nepamatuju. Mohla jsem k tomu mít říct. 512 stran to má. To je poměrně dlouhé. Dvakrát další než Harry Potter a Vězení Azkabanu. Tak, pojďme říct, kde nás najdete, Maruško. Všude. Podcast Nahrávky ovčí babičky. Můžete najít všude pod názvem Nahrávky ovčí babičky. Příklady, kde ho můžete najít. Jsou třeba na Facebooku, na YouTube, na Spotify, na iTunes, na Google, na našem blogu, stránkách, nahrávky včipavičky.wordpress.com a na titulních stránkách všech novin. Ne, to není pravda. Poslední škrtněte. Zatím není pravda. Ale jednou bude. No. Jo, říkal jsi to tak nějak docela hezky. Chceme lajky, chceme komenty, chceme recenze, chceme vidět, že vás to baví. A pokud vás to nebaví, tak si to nechte pro sebe. Přesně tak. Nebo nám napište e-mail, proč vás to nebaví a my to zlepšíme. Ne. Nebo vás dáme na blacklist. Ty jsi přestala úplně říkat to hashtagy. OK. No, já si myslela, že jsme to zkusili a že se to nikdy nepovedlo. No, ale pravda. Můžem to přivést zpátky. Pokud jste doposlouchali až sem, tak napište do komentáře, tam, kde jste ten podcast našli, hashtag Jana Pauzerová pivo 2K20. A slovná herečka Jana Pauzerová vám koupí pivo. Ano,
To jsou slova, kterým tento podcast můžeme ukončit. Tak. To je slovo dobré. A teď nějaká finální poselství. Jo, učte se hodně. Učitelé budou rádi. Tak jo. Kupujte víc knížek, ať mě můžou víc platit. Teda, kupujte víc knížek jako obecně, jakože čtěte víc. A jde tak, nebo kupujte si je z knihoven a prostě... A v češtině. No, to je jedno. Vyjadřujte prostě všude, kdekoliv jste, jakýmkoliv způsobem chcete zájem o knížky. Poslouchejte audioknížky a tak, protože pak nás budou víc platit. Apu. Tak dobrou noc a budeme se těšit příště u kapitol 10, 11 a 12. Naschledanou. Naschle. Ahoj.